Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Téma digitálního učebního materiálu JS14 je Paříž, druhá část. Paříž je hlavní město Francie, což je země rovinatá a špahorkatá a omývá ji na severu La Manche, na jihovýchodě Středozemní moře a na západě Biskajský záliv. Další přirozené hranice vytváří Alpy a Pyreneje. Nejvýznamnější splavné řeky jsou Rhône, Seine a Loire. Podnebí se liší od polohy, v Normandii a Bretani je přímořské s hojnými srážkami, u pobřeží je oceánické, ovšem směrem do jádra Francie roste kontinentální vliv podnebí. Při Středozemním moři je typické mediterání podnebí s horkým a suchým létem a mírnou deštivou zimou. Architektonický celek nábřeží Seiny je zapsán na seznam UNESCO. Tímto celkem se myslí nábřeží na obou březích řeky, nejvýznamnější přilehlé pařížské památky, historické mosty. Zanesení do seznamu bylo provedeno v roce 1991. Nábřeží, tak jak je známe dnes, byla v Paříži v 16. století. Musely být však strženy domy, které se nacházely přímo na břehu a neumožnily by tak vznik vyvýšeného místa. Nábřeží i mosty byly přizpůsobeny říční dopravě. Později na nábřežích vznikaly cesty a uspůsobovaly se pro chodce. Součástí seznamu UNESCO je i ostrov Cité. Každý turista, který prochází po nábřeží Seiny, musí potkat bukinisty. Jedná se o neodmyslitelnou součást nábřeží a jsou to knihkupci a antikváři, kteří zde prodávají staré knihy, pohlednice, obrazy již od konce 19. století. Jednou z dominant Paříže je katedrála Notre-Dame, také známá jako katedrála Panny Marie, či chrám Matky Boží v Paříži, jak známe název z díla Viktora Higa. Jedná se o římskou katolickou katedrálu na východní části ostrova de la Cité na řece Seině. Je to jeden asi z nejkrásnějších příkladů přechodu od románské ke gotické architektuře. Stavba probíhala v letech 1163 až 1345 s výškou 69 metrů. Také zde můžeme sledovat užití vnějších opěrných oblouků. Průčelí je zdobeno množstvím soch. Stavba začala v místě křesťanské baziliky svatého Štěpána, která byla postavena ještě na římských základech. Vzhled katedrály se však měnil, a to vlivem válek a zásahu člověka. Především málem byla zničena během Velké francouzské revoluce. Ovšem Napoleon I. si stavbu mimořádně oblíbil, nechali znovu po znesvěcení opravit, nechal ji restaurovat a dokonce se v ní i nechal korunovat. Nad vchody do katedrály se nachází galerie králů s 28 sochami králů Izraelská a Judska. Úžasné je růžicové okno s průměrem 10 metrů. Na středním portále najdeme výjevy posledního soudu Ježíše Krista a jeho apoštoly. Budova, pokud do ní vstoupíte, vás nadchne svým rozměrem. Je 130 metrů dlouhá, 50 metrů široká a 35 metrů vysoká, pojme až 9000 osob. Také v 15. století zde byla kanonizována Johanka z Arku. V roce 1844 a 64 proběhla velká rekonstrukce.
A v roce 1944 mše a zvony symbolizovaly osvobození Paříže po druhé světové válce. Paříž měla velkou výhodu v tom, že se jí podařilo vyhnout se rozsáhlému ničení a devastaci, jako to bylo u jiných bohatých velkých středověkých měst. Jak víme z historie, Londýn několikrát vyhořel a s tím i řada nádherných památek. Mimořádně bohatý Lisabon byl téměř celý zničen díky mohutnému zemětřesení a tsunami. Berlín byl na konci druhé světové války rozbombardován. Tedy Paříž nic takového nezažila, pokud nebudeme brát v úvahu lidský faktor, kdy v průběhu revolucí se rozhodla hrstka lidí útočit na stavby, vypalovat je, ale nebylo to tak masivní jako v těch ostatních velkých městech. Na základě výsledků různých průzkumů je nejznámější pařížská dominanta Eiffelova věž. Jedná se o ocelovou věž, která byla postavena v letech 1887 až 1889 a až do roku 1930 byla nejvyšší budovou světa s výškou 300,65 metrů. S anténou však měří až 324 metrů. Autorem byl Gustav Eiffel. Původně však věž vůbec neměla v Paříži stát, protože plány na postavení této věže měl Eiffel už v roce 1884 a chtěli postavit v Barceloně. Zde však tento návrh neuspěl a tak se musel zúčastnit soutěže v Paříži. Zde vyhrál a v rámci výročí Velké francouzské revoluce a světové výstavy mohl tuto dominantu postavit s platností a správou na 20 let. Eiffelova věž má tři plošiny. První je v 57 metrech, druhá ve 115 a třetí ve 276 metrech. V třech nohách jezdí lanovky do prvního a druhého patra a z něj výtah do třetího patra. Čtvrtá noha má schodiště pro pěší, ovšem schodiště z druhého do třetího patra je pro pěší zavřeno. 100 let po otevření Eiffelovy věže je otevřena velká moderní budova ve tvaru vítězného oblouku, známá jako Velký oblouk. Jedná se nejenom o připomínku 200. výročí Velké francouzské revoluce, ale také o symbol moderní čtvrti Paříže La Défense. Vidíte, že jde o otevřenou kostku, která je pokrytá sklem a bílým mramorem. Dosahuje do výšky 110 metrů, což je téměř dvojnásobek vítězného oblouku. Váha je přes 30 000 tun a celou hmotnost drží 12 pilířů zakotvených pod zemí. La Défense je obchodní čtvrť s moderními stavbami, mrakodrapy na předměstí Paříže, které je však spojeno metrem s centrem. V 70. letech zde vznikala řada mrakodrapů a oblast se mimořádně rychle rozvíjela. Název je odvozen od pomníku La Défense de Paris, který byl vztyčen na paměť vojáků prusko-francouzské války. A nyní jsme se již přesunuli na Avenue de Champs-Élysées, bulvár v 8. pařížském obvodu, nejznámější ulice Paříže s jedním z nejvyšších nájmů na světě a proto zde žije velmi málo obyvatel. Naopak, byty se staly součástí různých firem, kanceláří či prezentací. Bulvár je 2 km dlouhý, 70 metrů široký a spojuje náměstí de la Concorde a de la Charles de Gaulle. Pod ulicí vede linka metra číslo 1.
Horní část ulice je plná kin, kaváren, luxusních obchodů. Dolní část, tam najdeme park, Elizejský palác, což je známá rezidence francouzských prezidentů. V této ulici se také konají vojenské přehlídky, a to 14. července v rámci oslavy dobytí Bastily. Název se ujal od roku 1789. Je odvozen od slova Elysium, což je místo, kam po smrti odcházely duše významných hrdinů, Elizejská pole. Samotná historie ulice se píše asi od počátku 17. století, kdy Marie Medičejská vystavěla promenádu osázenou stromy a následně se tato promenáda prodlužovala, opravovala, vznikaly zde zahrady okolních paláců, až se stala nejslavnější ulicí Paříže. Na západním konci Champs-Élysées najdeme další dominantu Paříže, a to je Vítězný oblouk. Pokyn ke stavbě byl dán Napoleonem Bonapartem na paměť vítězství v bitvě u Slavkova a budován byl v letech 1806 až 1836. Stojí uprostřed náměstí Charles de Gaulle. Uvnitř stavby najdeme i muzeum o historii objektu a každoročně zde končí Tour de France. Přístup k oblouku je podzemní chodbou a na střeše je přístupná vyhlídková terasa. Výzdoba oblouku ukazuje úspěchy armády v letech 1792 až 1815. Oblouk je vysoký 51 metrů, 45 metrů je široký a hluboký 22 metrů. Patří mezi největší oblouky na světě. Významná nádherná jsou sousoší, odjezd dobrovolníků, triumf, odpor a mír. Především si můžete všimnout zobrazení bitev, alegorických postav z římské mytologie, ukázek jednotlivých částí armády. Bohužel více staveb se nám do druhého dílu už nevleze. Mohli bychom si povídat dále o muzeích, a to především o tom nejvýznamnějším, které má nejvíce sbírek a také nejširší nabídku, ať už vezmeme různorodost, rozsah nebo počet jednotlivých unikátů. A asi víte, že hovořím o Louvru, ten navštíví přes 8 milionů turistů ročně. Také velmi navštěvované jsou muzea moderního umění, třeba Musée d'Orsay. Velký věhlas mají určitě pařížské katakomby.